Nacházím se na chrámové hoře v Jeruzalémě a to, co vidíte za mnou, z jedné strany ta zlatá kupole, tak to je skalní dům a ta další budova, tak to je mešita Al-Aqsa. A já bych chtěl jenom velmi krátce trošku vám něco říct o tomto místě. Všichni víte, že Židé i muslimové bojují o toto místo, bojují o práva uctívat na chrámové hoře. Chrámová hora je důležité místo v historii lidstva. My musíme jít jako ke zdroji do Bible. Takže Bible pro nás je tím hlavním zdrojem. Co víme, je to, že již Abraham přišel na toto místo a zde si postavil oltář, na kterém téměř obětoval svého syna Izáka. Bůh ho při této oběti zastavil a poté král David koupil celou tuto oblast hory Moria a nikdy tato oblast nebyla Židy prodána, takže podle těchto kupních listin v podstatě pořád toto místo patří Židům. Oni se ho nikdy nezbavili, tohoto místa. To je čistě z takového toho lidského právního úhlu pohledu, protože my víme zároveň, že Bůh dal toto místo izraelskému národu, aby si zde mohli postavit svůj chrám. Bůh se rozhodl, že v tomto městě bude jeho jméno na věky uctíváno a vzýváno. Král Šalamoun zde postavil chrám a když dokončil stavbu tohoto chrámu, tak Boží slovo říká, Boží sláva naplnila ten chrám a ti služebníci nebyli schopni sloužit. Tento chrám byl později zničen a vypleněn a všechny ty chrámové poklady byly ukradeny. Poté byl chrám znovu obnoven, znovu postaven Zerubábelem a král Herod později celou tuto oblast zrekonstruoval. On v podstatě vše vylepšil, zpevnil celou chrámovou horu a v podstatě postavil téměř nový chrám, i když to nový chrám nebyl, ale ta jeho rekonstrukce byla tak rozsáhlá, že v podstatě celý chrám byl přestavěný králem Herodem. Později Římané chrám zničili, vyplenili, všechny ty chrámové poklady ukradli a od té doby je to již 2000 let, zde žádný chrám nestojí. Později muslimové si zde postavili skalní dům, který postavil kalif Abdul al-Malik. Byla zde postavena ta mešita Al-Aqsa. Někdo tvrdí podle nějakých historických pramenů, že zde měli templáři své centrum. Takže vidíte sami, tímto místem se prohnala historie, ale historii to samozřejmě nekončí. Když studujeme eschatologii, studujeme biblická proroctví, tak my víme, že toto bude místo, kde bude postavený i ten třetí chrám, kde se Antikrist posadí, aby se prohlásil za Boha. A Izraelci poté budou Antikristem pronásledováni, budou odtud utíkat. Po 7 letech velkého soužení pak přijde Pán Ježíš na Oliveckou horu, kterou vidím přímo odtud, když natáčím toto video. A on zde usedne v Jeruzalémě, aby se ujal své vlády nad Jeruzalémem. A to je to, na co my všichni čekáme, na co se těšíme, že Pán Ježíš bude vládnout z tohoto místa. Tak bych vás chtěl povzbudit, abyste zůstali v očekávání Pánova příchodu, abyste bděli, abyste byli připraveni, protože žijeme v posledních časech. Vše, co se děje ve světě,
tam velmi jasně ukazuje, že my opravdu jsme v posledních časech. A i založení státu Izrael a to, že Židé se vrací z celého světa sem, tak to je také naplnění biblických proroctví. Bible je pravda, Boží slovo je pravdivé, biblická proroctví se naplňují přímo před našima očima, přátelé. A já vás chci povzbudit, studujte Bibli, studujte Boží slovo, hledejte Pána Ježíše Krista, hledejte Boha. A vy, kteří jste věřící, tak zůstaňte v očekávání Pánova příchodu. Ještě jednou posílám požehnání z Jeruzaléma, z Chrámové hory, z místa, které já věřím je nejdůležitější místo, to fyzické místo na tomto světě. Z tohoto místa bude Pán Ježíš Kristus vládnout po 1000 let, v miléniu. Takže přátelé, úžasné věci před námi, kteří věříme v Pánův příchod. Těžké věci před světem, který vstoupí již brzy do velkého soužení. Pojďte společně se mnou zvolat Maranata. Pane, přijď. Amen.